No a celá Česká republika je ochromená karanténou a přestala fungovat spousta služeb a my bychom se měli správně nudit doma. Ale nemusíme, protože knihovna Mostě i v karanténě půjčuje. A jak je to možný, tak na to jsem se zeptal Jitky Belancový, vedoucí výpůjční služeb. Městská knihovna v Mostě půjčuje knížky díky tomu, že má možnost portálu Reading, respektive dneska už Palm knihy, půjčovat knihy elektronické. A z čeho si můžou čtenáři vybrat? Tak čtenářům nabízíme více jak 7000 knih elektronických. A určitě zajímavé, nebo takové z těch nejzajímavějších titulů jsou Právo první noci od Vlastimila Vondrušky, čerstvá novinka, nebo knížka Veselý od Radky Třeštíkové, a pro ty, kteří mají rádi třeba severskou krimi, tak nejnovější případ G od Hakana Nesra. A jak tohle to vlastně celý funguje? Ano, to funguje tak, že knížka se půjčí na 31 dnů, potom se e-kniha z aplikace sama vymaže a každý vlastně registrovaný čtenář si během měsíce může půjčit 3 e-knihy. Teda, tak to je paráda, já jsem strašně rád, že díky Mostecké knihovně nezhyneme nudou a nudou nezhyneme ani teď po ránu. Jsou tady Miraj a Oči. Posloucháte Hit Radio FM. Krásný ráno. Než ti zasne ta...